Dobré ráno, já jsem právě vstala a dneska je tu vlognost číslo 4. Vlastně dneska je pátek 4. prosince a dneska nemám žádné hodiny, takže mám jakoby volno a budu dělat jenom úkoly. Takže teď se půjdu převlézt a najíst a pak bych se vám ozvala. Já jsem se teď převlekla a jsem posnídala a teď si jdu umýt zuby. Já jsem teďka doma, byla jsem venku na zahradě se podívat a ozvala bych se vám potom zase za chvíli, takže tak, to už je zatím ahoj. 2 hours later. Takže teď jsem u kamaráda, že jo, Kuba? A jelikož nám pančáka zadávala úplně někam jinam než do zadání zápisy do zeměpisu a my už nemám barvu v tiskárně, takže prostě jsem zašla ke kamuchovi a oni mají tiskárnu, takže to teď tiskám spolu. Jo! No takže já se zabavám zase o zbu a jak jsem si umývala ty vlasy, tak už mám jakoby skoro suché, jo, skoro. Pořád to trochu mokré, ale to nevadí. Takže já jsem teď přišla domů, byla jsem teda u Kuby, u mojeho kamaráda, pak jsme byli ještě pro jeho bráchu do školy a vlastně já jsem si zapomněla mobil, takže jsem vám to nemohla natočit. Ale jenom jsem vám chtěla říct, že zítra můžete čekat vlog od Mai a snad se vám můj vlog líbil a bude to takové kratší, ale tak snad nevadí. A mějte se hezky a pa pa!